Zdar, zdraví vás Ryu a dneska tady pro vás mám něco, na co nemusíte znát angličtinu ani trošičku, protože Sly Cooper Thieves in Time je kromě tohohle nadpisu kompletně v češtině i s dubbingem pěkně kvalitním, tak se do toho pustíme. Vytvoříme si save file a jde se do akce. Ano, ano, chcete znát celý příběh, určitě jo. Já si taky myslím, že jo. Víte, že mám takový náhled, co nás čeká, sbírání lahví, pokladů, trezorů, masek a trofejí, ano. Smrtící útok v takové dětské hře? Nevěřím. Nejlepší bude, když začnu pěkně od začátku. Jmenuji se Sly, Sly Cooper. A jsem zloděj. Pocházím z dlouhé řady zlodějů. Zlodějina je vlastně rodinný obchod a obchodům se docela dařilo. Avšak nedávno jsem si vybral malou dovolenou. Užíval jsem si krásy života na druhé straně zákona. A to ve společnosti krásné agentky Carmelity Foxové z Interpolu. Společně jsme toho už tolik zažili. Většinou se mě však snažila zatknout. Takže bych měl zmínit, že stávající situace byla možná jenom díky tomu, že si myslela, že trpím ztrátou paměti. Což nebyla pravda. Ale v Paříži jsme si to spolu tak náramně užívali, že mi přišlo škoda to hned tak skončit. Chtěl jsem si to prostě užít, dokud to šlo. Taky bych měl ale zmínit, že jako mistr zloděj okrádám pouze jiné zloděje a dokonce už jsem věděl, kdo bude další na řadě. Mým cílem měl být namyšlený mecenáš umění, skutečně výjimečný sběratel. Působil úctyhodně a zrovna otevřel nové muzeum, ale mně se moc nezdál. Právě jsem se dozvěděl, že obchoduje na černém trhu se starožitnostmi a to v řádech milionů, takže bylo na čase, aby se mnou podělil. A zrovna když jsem akci začal plánovat, objevil se zčista jasná Bentley. Bentley je mozkem naší organizace. Vyrostli jsme spolu v Siročinci, kde jsme i společně loupili sušenky, naši první kořist. Od té doby jsou z nás nejlepší přátelé a parťáci. Neviděl jsem ho už pár měsíců, ale hned jsem poznal, že se něco děje. Bentley si svou dovolenou také pěkně užil. Spolu se svou přítelkyní Penelope si postavili zcela novou laboratoř. Penelope se k našemu týmu připojila během naší poslední práce a od té doby spolu tihle dva náramně vycházejí. Jak jsem se ale dozvěděl, Penelope zmizela, zrovna když společně dokončovali práci na nějakém extra tajném projektu. Bentleymu se o ní nepodařilo zjistit vůbec nic a byl z toho opravdu špatný. Pak si všimnul něčeho, co ho vystrašilo ještě víc. Bentley se totiž jen tak pro zábavu pustil do průzkumu knihy Zlodějus Mývalus, což byla příručka mistrů zlodějů, napěchovaná tajnými technikami mých předků, která byla v rodině Cooperů předávána z generace na generaci. Ovšem, teď už tak napěchovaná nebyla. Ve skutečnosti Bentleymu mizely jednotlivé stránky před očima. V tu chvíli se mu v hlavě zrodil plán a on i hned vyrazil. Čelí síla! Nejprve se Bentley vydal najít Mariho, což je třetí člen našeho týmu. Mary nám v týmu slouží jako svaly. Ty mu nejspíš narostly v Siročinci, kdy nám pokaždé snědl všechny sušenky, které jsme ukradli. V průběhu několika let se z nás tří stal nepřemožitelný tým. Vlastně jsme byli spíš rodina než gang. Mariho největším snem bylo stát se automobilovým závodníkem, což se mu povedlo. A na trati se proslavil nechvalně jako ten, co do všeho bourá. Když kvůli vysoké pojistce nemohl na další závodění na okruhu sehnat sponzora, začal závodit v destrukčním derby, kde ani jednou neprohrál. Když se však u něj Bentley ukázal, nechal všeho a připojil se k němu. Zvlášť poté, co mu Bentley vysvětlil, že základním kamenem celého plánu je Maryho dodávka. Nějak jsem se Karmelitě vymluvil a sešel jsem se s ostatními v našem starém pařížském úkrytu.
Bentley nás poctil svou klasicky komplikovanou prezentací a já konečně spatřil celý lehce děsivý obraz. Někdo nebo něco se snaží vymazat celou historii Cooperů a podle Bentleyho je jediný způsob, jak tomu učinit přítrž. Ano, uhodli jste, přesun v čase. Jak se ukázalo, tak ten jeho tajný projekt byl právě stroj času. A teď celé zařízení upravil tak, aby se vtěsnalo do Maryho dodávky. Měli jsme vyrazit do minulosti, zastavit ty, co to mají na svědomí a všechno napravit. Byl tu ovšem malý problém. Aby nás stroj času dokázal přenést do správného období, potřeboval nějaký předmět z odpovídající doby. Takže teď jsme museli ukrást samurajskou dýku ze 17. století a to z muzea, které jsem právě obhlížel. Pěkně se to vybarvilo. Dobrá, oba dva si pamatujete náš plán, ne? No jasně, má mysl je ostrá jak řemen. Ostrá jak břitva, obříku. A hlavně klídek. Vždyť jsme to už dělali milionkrát. Co by se asi tak mohlo stát? Nejslavnější poslední slova. Hele, tohle je naše jediná šance, takže to nesmíme zvorat. Dobrá, teď to nesmíme pokazit, ale buďte bez obav. Tohle bude brnkačka. Uvidíme se uvnitř. Tak jedeme. Osm, paráda. Ano, to je sice pěkný, že nás to upozorňuje, ale my si toho stejně nebudeme všímat, protože budeme ponoření do parádní grafiky té hry. Mně se prostě takováhle pěkná kreslená grafika velice moc líbí. Jo. Nejspíš nemusím zmiňovat, že z těch chutí tlačítka s křížkem vyskočíš. Díky, želváku. Sly, nezapomeň, že umíš i dvojitý skok. Tlačíš tisknout tlačítko s křížkem, dokud si po prvním skoku stále ve vzduchu. Správně, jen další z nich mnoha talentů. Nazbíráme co nejvíc mincí, ať můžeme nakupovat věci. Holubcta. Pokolí prohlédnout z jiné perspektivy. Vždycky si můžeš pomocí pravé páčky zatočit kameru. Jasný, dělám to. Výtečně. To se bude hodit na vykukování spoza dohu. Tlačítka s kolečkem interagovat s mocej sítě vrtulníkům se vyhně, Sly. Pokud tě teď uvidí, jsme v jasný. To si myslím, že zvládnu. To si myslím, že taky zvládnu, kámo. Mari, co to děláš? Hele, Bentley, byla v Mariho plánu projížďka na střeše nákladňáku? Samozřejmě, že ne. Mari má za úkol dostat se tam zadní uličkou. Proč se ptáš? Jen tak. Každopádně se zdá, že už je na místě. Sly, hlavně se nesmíš těch kabelů pustit. Teď nemůžeš riskovat jít dolů na ulici. Žádný problém, Bentley. Dobrý zloděj se vždycky radši drží mimo pozornost. Tohle bude dobrá noc na loučení. Pardon? Zabezpečení se zvýšilo, Sly. Drž se dál pod stráží a světel. Taky se pokus v blízkosti stráží neběhat, slyšeli by tvoje dupání. Budu jako duch, slibuju. Je to dobrý pocit být zase zpátky v akci. Ninja.
vás docela posílilo. Jo, tak to bylo o Fox. Sly, tenhle stožár nejspíš vede až na střechu. Vidíš, říkal jsem ti, že to bude brkačka. Jo. Aha. Co? Co? Asi jsem malinko z formy. Říkal jsi něco, Sly? Ne, všechno v pohodě, Bentley. Dobrá, takže musíš najít jiný způsob, jak se dostat nahoru. Poté zím se teď přesuň na průčelí muzea a hlavně se vyhni bezpečnostním světlům. To si myslím, že zvládnu. Tady to ale mají zabezpečené. Doufám, že to bude stát za to. Opatrně. Pozor, Sly. Nech se chytit. Doufám, že ti jsou všechny úkoly jasné. Ty čtvrty dorazí důležitá zásilka. No, tak to. Teď jsme kvůli tomu tohle často děláme. Nějací mozkouní. Aby se pro vás pojít do Spojených států, to vyhá pod krvou. Doufám, že kápu se všechny úkoly jasné. Tady vezmeme sběratelskou hlavičku. Ano, maska, nic. Ono to možná něco časem dává, zatím jsem teda nezjistil co, protože tak dlouho jsem tu hru nehrál. Někdo tady do toho místa musel nasypat hromadu peněz. Jaké pak překvapení asi uvnitř skrývají? Všechno vybrat, když jsem ten zloděj, tak musím všechno vybrat přece. To je to střešní okno, které hledáme, ale je zamčené. Pohybuj se pomalu, dokud až budeš dost blízko. Tisknu ti tlačítka s kolečkem, vyber kapsy. Haha. Pokud chceš utajení prásknout nepůjdelem, výborně, Sly. Teď použij klíč a odemkni to střešní okno. Bingo. Dobrá, Bentley, jsem na místě. Dej mi vědět, až vypneš bezpečnostní systém. Trpělivost, Sly. Dokonalost se nedá uspěchat a já se tu chystám rozkódovat mistrovský kus. Go, ninja, go, ninja, go! Zajímavé. Když jsem byl v těch kanálech naposled, byl jsem ještě teenager. Moje bomba s tou mříží udělá krátký proces. Jen jí musím stisknutí tlačítka strojů. No tak to byla rána. Kdo tvrdí, že jsou želvy pomalé? Jo, kdo to tvrdí? Kdo se opovažuje? Tohle je velký skok. Radši použiju přídavné trysky. Když díky technologiím. Plošina je zatarasená. Budu tam muset hodit bombu a pěkně to vyčistit. Stisknutím a podržením přímý zásah. A jedem, dědičky. Potkání, fuj. Jestli spadnu do té špinavé vody, kupuju si nový Krunis. Fekálie. Jsem si nevzal gumové rukavice. Těch plánů by zítal. Voilà, dokonalá zkratka. Oho. Bacha, želváku, tyhle. Dávej si bacha. Ty blázínek.
opravdu, to by bylo hladké oholení. Tak oholení? Želvy nejsou chlupatý. Dobře, výborně, za chvilku bude hotovo. Málem to bylo hladké oholení. Příště půjde do kanálu Sly. A Bentleyho patentované hackování. Bentleyho breakování. A jde se hackovat, to je nejvíc hardkorová část. Takový hackování. Nazdar, kamaráde. Za chvíli nás bezpečnostní systém vyhodí ze systému. Musíme se rychle dostat k hlavní spojovací bráně. Loď lze ovládat pomocí levé páčky. Pravá páčka ovládá bytový kanón. Takovou ochranu bytovým kanónem rozčísnu 1-2. Bytový kanón funguje. Při střelbě se musíme hýbat, jinak ten systém nedostaneme. To je ono, tenhle datový klíč do zámku sedne. To jsou hacky, co? Ale ne, tohle zesílené zabezpečení bytovým kanónem nerozstřelí. Díky pozici pro vylepšení můžu použít pancéřový kód. Je, teď tam hodíme pořádné zbraně, kámo. Tyhle gigabomby to zabezpečení roztrhají na kusy. Bezpečnostní hlídky, buď se jim vyhnu, nebo je usmačím. Smažíme. Tohle je přesně ono. Brána je otevřená, můžeme zakotvit loď. Bum, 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 nabouráno. Výtečně, výtečně, želváku. Takovýho hackera nenajdete ani ve Watch Dogs. Nějaký Aiden. Amatér prostě. A takhle se to dělá, když se má kód rozpadnout. Tak jo, Mary, je to tvoje. Mary je vždycky připravený, Bentley. Ještě, že mu neunikli nějaký plyn. Dobrá, Mary, musíme tě dostat zpátky do formy. Každopádně... Takovej růžovej hroch vypadá opravdu zlověstně. Ano, nikdo neodolá růžovému tornádu. Hromový skok provedeš tak, že během skoku se vyklačí kostrej úhelníkem. A hromový skok, už se mi stýskalo. Takové troubové nejsou žádná výzva. Give me your money! Skoro je mi vás líto. Jo, mě jich je líto. Dostanou na budku. Tak jo, přesuň se k nakládací rampě. Než otevřu tu bránu, budeš muset zlikvidovat všechny stráže. Radši si zavolejte posily, troubové. Tak jo, želváku, jsme vevnitř. Podezřelý ticho. Kde se tady bereš, ty skračku? To bylo super! Všechno v pořádku, Mary? Teď už jo! Mary, nezapomeň, že umíš dobře vrhat. Tisku
zmáčknutím tlačítka s kolečkem u objektu si dupneš a objekt sebereš. Podobu můžeš objekt stisknutím tlačítka se čtverečkem vrhnout, pokud stisneš tlačítko trojúhelníkem. Hlavně pozor, co vrháš, Marie. Dobrá, Sly, bezpečnostní systém je vypnutý. Jděte na to. Výborně, jdu na to. Jdem na to. Haha. Like a boss. Co to? Přece jsi opravdu nemyslel, že by ti to mohlo projít, že ne, chlupáči? Se nestihla převlít. Ahoj, Karmelito, tebe bych tu nečekal. Sly Cooper, ty chmatácký mizero. Teď už tě na dobro zavřu. Promiň, necháme to na později. Cinknuti. Cooper? Dobrý večer, tady Sly Cooper. Rád bych si vyžádal odvoz. Práca, Sly, teď přestaň blbnout a koukej mazat k nám. Jsme v dodávce a můžeme vyrazit. Au revoir. Tak do toho. Připoutejte se! Oh yeah, to je jako demoliční černá. Pozor! Wow. Jo, jedem. Bacha, myšáci. Tady to vezmeme kulově po schodech, skočíme. Krátká příprava na stop. Aerolinie Mary vám děkují, že letíte s námi. Krásné přistání, Mary. Ale teď nechci si stěžovat, ale nejspíš jste v pasti. Klídek, Sly, jen dej tu díku, kam patří. Super, rozklad izotopu kalibrován, fúzní syntéza nastavena, tak na to šlápni, Mary. Udeř to! Máš to mít, kam? Nespomaluj, Mary. To ani neumím. No. No, co vám můžu o Karmelitě říct? Jak vidíte, tak je náš vztah lehce komplikovaný. Určitě jsem nečekal, že by nám rozprášila tým. Byla tak hrozně zaměstnaná svým nejnovějším případem, že jsem nevěřil, že pořád sleduje i mě. Vlastně jsem s tím tak trochu počítal. Ale zase jsem mohl vědět, že podceňovat inspektorku Karmelitu Foxovou se nevyplácí. I když nikdy neskazila žádnou zábavu, tak svou policejní práci brala vážně a já jsem teď měl co vysvětlovat. Jenže na to právě nebyl ten správný čas a vlastně ani místo. Měli jsme plán a chystali jsme se ho rozjet. Vzít si zlodějů stívalo se sebou na tím časem by bylo příliš riskantní. Takže jsme do týmu nabrali našeho tancechtivého kamaráda Dimitrie, který měl na knihu dávat pozor a celou operaci z pařížského úkrytu koordinovat. Ideální řešení pro všechny. On měl nějakou činnost, kterou se mohl zabavit a my jsme nemuseli poslouchat jeho nekonečné módní kritiky. Když jsme nahodili stroj času poprvé, věděl jsem, že Karmelita bude muset počkat. Všechno nasvědčovalo tomu, že nás čeká pěkně dlouhá cesta. Prostě paráda. Cestování časem, co může být lepšího, že? Teďka se objevíme v feudálním Japonsku a trošku jim to tam spravíme. Potřebovali jsme najít Ryoichiho Coopera, mistra bojových umění a mistra kuchaře. Podle historie rodiny Cooperů je Ryoichi Cooper vynálezcem sushi. Poté, co se mu podařilo tento delikátní pokrm stvořit, si otevřel restauraci, která byla velmi úspěšná a zároveň sloužila jako krytí pro jeho činnost ninji. Když jsme se dostali do Japonska, bylo jasné, že je něco špatně. Tam, kde měla být míru milovná vesnice, to vypadalo jako těžce chráněná vojenská pevnost. Ryoichiho restauraci se nám najít podařilo, ale byla zavřená a hlídaná.
Ještě horší to bylo, když Bentley zjistil, že Ryoichi byl zavřen do zcela nového vězení se zvýšenou ostrahou, prý za podání zkaženého sushi Shogunovi. Zdálo se, že za tím vším stojí nějaká pěkně velká ryba. Museli jsme zjistit, co přesně se děje, a prvním krokem bylo dostat Ryoichiho z vězení. Tak, tady nám ještě vysvětlí, jak funguje zlodějnet, kde si můžeme nakupovat upgradey. Jelikož nějaký mince máme, tak si koupíme pravděpodobně Pát L Lokto Combo a taky padák pro sláje. To jsou takové nejlepší věci. A tady tohle je náš base, takže zdarec u dalšího dílu, kde se dozvíme něco víc z příběhu chudáka Sláje, který mu někdo zkazil pověst jeho rodiny. Zdárec.